Dobrý den, moje jméno je Tomáš a jsem šéfem společnosti Kalido. K natočení tohoto videa mě inspirovalo, že nás prostřednictvím kalkulaček na těchto internetových stránkách kontaktují ročně stovky klientů se zájmem o hypotéku a my většinu z nich odmítneme. Pokud nám v kalkulačkách na sebe klienti nechají telefonní číslo, tak jim zavoláme, na dálku jim většinou poradíme, u kterých bank mají v daném období šanci získat mimořádně výhodné podmínky hypotéky, ale sami už je většinou neobsloužíme z toho důvodu, že je to pro nás neekonomické. Proto touto cestou hledám výborně pracující, vzdělané hypoteční makléře z krajských měst Česka, kteří by byli ochotní obsloužit naše klienty v regionech České republiky podle standardů, které najdete na těchto webových stránkách. Hledáme tedy hypoteční makléře z Ostravy, z Olomouce, z Brna, ze Zlína, ze Znojma, z Jihlavy, z Hradce Králové, z Pardubic, z Liberce, z Plzně a z Českých Budějovic, kteří by obsloužili klienty z našich internetových hypotečních kalkulaček a dodrželi přitom kvalitu, kterou klientům slibujeme. Když jsem začal připravovat toto video, tak mě až v průběhu napadlo, že byste nakonec mohli mít zájem o víc věcí, které v Kalidu děláme, a nejenom o to obsluhovat naše klienty z krajských měst. Postavení takových těch, jak já říkám, čistokrevných hypotečních makléřů, kteří poskytují pouze zprostředkování hypotečních úvěrů, se totiž podle mého názoru na českém trhu pomalu, ale jistě zhoršuje. Hypotéky se totiž stále více stávají komoditou. Hypotéku můžete dnes získat na kterékoliv poště v Česku. Můžete ji získat na kterékoliv pobočce kterékoliv banky v Česku. Můžete ji získat u hypotečních zprostředkovatelů, můžete ji získat v realitních kancelářích, můžete ji získat už i u developerských společností, které si stále častěji vyřizují hypotéky pro své klienty sami. A je proto stále obtížnější získávat klienty bez toho, aniž byste pro ně měli nějakou jasně definovanou, významnou přidanou hodnotu navíc. Možná by vás tedy mohlo zajímat, jakým způsobem se s těmito potížemi vypořádáváme my u nás v Kalidu. A protože máme zájem na tom, abyste naše klienty z krajských měst obsloužili kvalitně a podle toho, co jim sami slibujeme, možná byste chtěli poradit s nejčastějšími problémy, které dnes hypoteční makléři většinou nebo často řeší. První oblastí, se kterou vám můžeme poradit, je, jak si zajistit stálý a stabilní proud nových zákazníků, protože to je pro práci hypotečního zprostředkovatele naprosto klíčové. Většina hypotečních makléřů totiž pracuje tak, že obslouží klienta a v podstatě v tom okamžiku na něj zapomene a kontaktuje ho nejdříve, až tomu klientovi končí fixace úrokové sazby. To samozřejmě potom vede k tomu, že ten hypoteční makléř dostává mnohem méně doporučení na další klienty, než by dostávat mohl. A my vám můžeme představit, jakým způsobem toto v Kalidu řešíme my, tak, abyste zůstali v paměti svých klientů a oni měli důvod vás doporučovat mnohem častěji a zejména pravidelně. Já už jsem to zmiňoval ve spoustě jiných videí, že způsob práce, který vede k tomu, že vás klienti stabilně doporučují, vede současně také k tomu, že si můžete definovat, jaké klienty chcete. Možná vám to teď přijde úplně neuvěřitelné, ale skutečně existují možnosti, jak mít pouze takové klienty, které vy sami mít chcete.
Když budete tedy chtít mít klienty například jenom samé řemeslníky, tak vám můžeme poradit, jak to udělat, abyste přibližně do 3 let měli klienty jenom samé řemeslníky, nebo alespoň tedy drtivou většinu z nich. Jestliže si vyberete učitele, tak budete mít učitele. Jestliže si vyberete vědce biology, můžete mít klienty jenom vědce biology. Skutečně věřte mi, že to funguje až chirurgicky přesně a mnohdy i se všemi nezamýšlenými souvislostmi. Se stále sílícím konkurenčním tlakem na trhu se dnes nejen hypoteční, ale i pojišťovací zprostředkovatelé snaží vypořádat tak, že tlačí na své klienty, aby od nich koupili. Obvolávají tedy neznámé klienty takzvaně na studený kontakt z telefonního seznamu, nebo tlačí na své stávající klienty, aby jim dali kontakty na své známé a kamarády. Potíž je, že tento tlak většinou vytváří jenom protitlak a jsou z toho potom znechucené obě zúčastněné strany. To znamená jak ti zprostředkovatelé, tak jejich klienti. Můžeme vám ukázat, jak se s touto situací vypořádat, jak můžete své klienty začít přitahovat a oni přijdou a koupí si a budou rádi, že si koupili právě od vás a ještě vás i velice rádi doporučí, namísto toho, abyste se museli za klienty honit a tlačit je ke koupi v okamžiku, kdy oni sami koupit nechtějí. Snad vás potěší, že stejně jako teď hledáme spolupracovníky, kteří by obsloužili naše klienty v krajských městech, tak budeme do několika měsíců hledat spolupracovníky, kteří by obsloužili naše klienty v oblasti životního pojištění. Když uvidíme, že budete obě tyto oblasti schopni udržet v hlavě, což podle mého názoru není vůbec jednoduché, tak vám můžeme nabídnout, že budete moci obsluhovat naše klienty i v oblasti životního pojištění. Abyste mohli naše klienty v krajských městech obsluhovat, budeme po vás chtít, abyste měli vysokoškolské vzdělání, případně abyste vysokou školu studovali. Dál po vás budeme chtít, abyste bezvýhradně a skutečně důsledně dodržovali postupy, na kterých se společně dohodneme. A velkou výhodou pro vás bude, pokud jste dříve vystudovali vysokou školu s ekonomickým zaměřením nebo jste měli alespoň nějakou praxi v bance. Věřím, že pro vás bude spolupráce s Kalidem i řekněme společensky příjemná. V Kalidu pracují sami příjemní a atraktivní lidé a můžete se zde seznámit i s pokrokovými přístupy v oblasti marketingu nemovitostí, v oblasti vedení lidí a ve spoustě dalších zajímavých věcech. Jestli vás možnost obsluhování našich klientů mimo Prahu zaujala, tak neváhejte, protože v každém krajském městě chceme mít pouze 2 zástupce, pouze 2 lidi, kterým budeme naše klienty k obsluze předávat a tak raději pište a volejte, ať vám to vaše místo někdo nevyfoukne.